Mister. Tak se pod mister. A teď ještě jde vinec, tam je ty kamarády. A ti budeš také moja. Da, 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 da. Za dědinu červy a řeknu lehko, že obě. Za dědinu červy a řeknu lehko, že obě. A ještě bude právě. Či se bojíš? Máme z toho bordel a i všude tak. Ty tady hovno chlastáš, ty vole. Ty tady sedíš, nehraješ, hovno chlastáš. Já to hymně, já mám. Máš tam vlak. No. Ale hovno, to ti tam připisuje. Parka nám dále. Hovno, až podívej. Podívej se, máš mašinu, ty vole. Ještě kdyby to zbražený z Polska. Jak je to, jak ji vyhnali na, tu, na ty kravky, co neměla? To ještě něco jiného, že jo? No. Zaspala nevěsta, zaspala nevěsta, zdraží se do líbe. Odojtě, zdraží se. Jak jste věděli, až já
jsem jediný, kdo se byl hodně.